Zdarec lidi, zdarec markerky a markeři, Mike Godwin je tady. Pondělní slíbený review Fuš od Arc Ohmu v podání nano podový systém. Hele, několik způsobů užití tohohle zařízení. První jako normální pod. Paráda. Automatický spínání s tlačítkem dole. Funkce, zapnutí, vypnutí, naplnění a tak dále si ukážeme na stole. Každopádně, raz, dva, tři. Mám z toho blikátko. Naklepnutí, prohodím barvu. Dva kliky, zabliká a fixuje mi barvu. Jo? Dva kliky zase odemču a můžu prohazovat barvy. Raz, dva, tři, čtyři a jedu v duze. Raz, dva a nic. Jo, jakmile frčím v duze, nic se neděje. Raz, dva, tři a frčím zase v jedné barvě. Čtyři kliky, vypnu tu duhu a prohazuju. Raz, dva, tři, duhu vypnu. Raz, dva, tři a svítím na potah. Dá se s tím dělat spousta věcí. Klepnu, změním barvu na potah. Je to blikací zařízení. Co mě trošku vadí? 550 mAh kapacita baterie a k tomu hafo blikátek. Chtělo by to malinko větší zařízení a malinko větší kapacitu, aby to blikátko mělo nějaký užitek. OK, jinak. Potah, chuť, super. Nemám s tím problém. Raz, dva, tři. A nic. Raz, dva, tři. Kaž se. Klepnout pořádně. Hele. Jak se k tomu zařízení postavit? No tak to si řekneme úplně na konci videa. Balení. Hrozně jednoduchý. Vytáhnu přímo fuše, lup. Pozor. V previewčku, v myšlenkách jsme měli to, že cartridge má tady izolátor. Takže při prvním použití sundat izolátor, ať se vám nestane, že potahujete na prázdno a vidíte jenom signalizaci vybité baterie. Když mám vybitou baterii nebo jakoukoliv signalizaci, vždycky na mě nějak zabliká. Jo? Dál. Mám tady USB-Cčko. Pozor, fikany ukážeme si na stole. Mám tady šňůrku na krek. Tak, jak vždycky říkám. Radši se zabiju, než abych si dal tohle na krek. Sorry, není mi 16. Proboha, tohle je pro lidi, kterým je 18+. Klíče jsme nosili tak v 8 letech na šňůrce na krku. A ani to by dneska děcka nenosili. Tohle nosit na krku, swag baby, swag baby, swag baby. No, nevím. V pohodě. A druhý pod je tady ve spodku. To je všechno. Pody nejsou úplně moc eko, prostě vytáhneš pod a Greta brečí krev, jo? Jestli je dobrý nápad pod používat nebo ne, jak kam, záleží na tom. Já osobně mám radši teda, když už tovární hlavy, tak IO systémy. IO systém je něco, kdy měním jenom tovární hlavy, takže trocha vaty, kovu, malinko plastu. Tady je hafo plastu, kov, vata, prostě všecko. Pody nejsou úplně šťastný. Každopádně pod zároveň s tím neberu jako main device, jako hlavní zařízení, jako zařízení na celodenní vaping. Do podu si já osobně dávám třeba 20 sůl a když mě honí úplně extrémní chuť na cigaretu, protože teď už standardně vapuju nulku v délku, vem télku, tak trojku, šestku a když mě to fakt jako honí, když mě to fakt trápí, boom, připotáhnu si 20, takže já mám spotřebu podu. Hele, třeba v Kaliburnu měním pod jednou za 2 měsíce, tak nějak, jo, docela málo. Jinak na spodku téhleté kartičky, která kryla Arc Ohm Fuš Nano, je takový decentní návod, co a jak. Což je docela dobrý řešení, ale všimnout si toho. Fajn, pojdeme na stůl.
Než půjdeme na stůl, než se tomu zařízení podíváme na zoubek, já vás chci poprosit, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost, zazvoňte na zvonoček, ať nemidete další videa, i když s tímhletím má v poslední době YouTube krapet problém, hlavně u nás, co nemáme family friendly videa. A poslední věc, čekněte popisek, všechno tam najdete. OK, jdeme na ten stůl. Arc Ohm Fush Nano. Takhle zvenku velmi kompaktní a bez viditelného nabíjení. Jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět kliků. Vypnu to, problikne mi duha. A nesepnu. Raz, dva, tři, čtyři, pět kliků. Zapnu to, problikne mi duha. A sepnu. Jo? Raz, dva, tři kliky, zapínám kontinuální světlo. Klepnutím světlo prohazuju, tak jak potřebuju. Raz, dva kliky, světlo fixuju. OK, neprohodím dál. Odemčeme. Raz, dva, tři kliky, kontinuální světlo vypínám. Raz, dva, tři, čtyři kliky. Zapínám duhu, tu nemůžu fixovat, s tou nenadělám nic, prostě mě bliká Gumagoru, výborný na diskotéku, když mám v sobě asi tak půl kila Ečka, hrozně mě to pobaví. Raz, dva, tři, čtyři kliky, vypínám duhu a hotovo, tečka. Při potahu, tma. OK. Raz, dva, tři, zapínám světlo na potah. Klepnutím. Světlo na potah, prohazuju. Prostě divočina. Raz, dva, tři, vypnu světlo na potah. To je víceméně všechno k blikání. Teď ta důležitá část. Pod cartridge. Na magnetu nelze vsadit jinak. OK? Jakmile ji tam dávám jakkoliv jinak, nesedí. Lup, zasedne. Fuš mi zabliká. Paráda. Hele, dobrý, jako proč ne? Cartridge samotná. Tady je weak point. Hodně velký. Jakmile mi totiž tohle spadne na náustek, stopéro to musím urvat. Jo? Ale zase dobrý uzavření, co se týká potom plnění. Ne moc šťastný, ale v rámci ekonomického řešení cajk, paráda. Jo? Jako bacha, jak to nepadá. Prostě tohle se musí chce nechce zlomit. Plnění. Tady je silikonová zátka, objem cartridge 1,5 ml. Na to, jak je velká, na to, jak je ta silikonová, jak je ta cartridge celá velká s tou silikonovou zátkou, tak objem je sakra malý. Neprotíká mi, evidentně, nesráží se mi nikde, jo, podíváme se dovnitř, taky žádný problém, co se týká vlhkosti, a chutná mi z ní. Nemůžu říct, že ne. Chutná mi zní, tady je vlastně vidět průzorem přímo na spirálu. A jediný, co na to, jak je to fakt velký, tak to má strašně malý objem. OK, vsadíme to, lup. Jak to funguje? Automatický potah, jasně. Nebo potom potah ručo. Na sepnutí. Držím tak klasickou mechaniku a spínám si. Jo? Spínací tlačítko příjemný, akorát na klik nemá tendence se spínat v kapse samo, je takový trošičku zapuštěný, takže OK. Poslední věc, nabíjení. Fikaně tady. Odtáhnu kroužek, mám USB-C. Hele, nabíjení na USB-C je... Jako dřív jsem nadával, že všechny zařízení nemají USB-C v této době. Prostě moderní USBčko. Každopádně po tom, co mě kluci na servise tady v Olomouci v Optimě poučili, že výměna USB-C je mnohem dražší než výměna normálního USB, protože micro USB, protože má mnohem víc pinů, náročnější pájení a tak dále. A USB-C je vhodné hlavně pro přenos zvuku, obrazu a tak dále. Tak si říkám, že tady v těchto těch absolutně low-endových zařízeních to USB-C má úplně pytel co dělat. Jo, díky tomu to získává, díky tomu je to vlastně mnohem dražší, nezískává na ceně, je to díky tomu mnohem dražší. U tohohle zařízení se nepočítá, že vám vydrží 5 let. Fakt ne, jo. U tohohle zařízení se počítá, že ho budete mít tak, řekněme, 3 měsíce.
jo, půl roku. K čemu USB-C? Dotmod třeba už chápu. U Dotmodu chci, aby mě vydržel rok, dva a bude to prostě pecka. Tam jako USB-C je takovej správný výstřelek směrem high-end, ale tady u absolutně low-endovýho zařízení. No, OK. Hele, víme, jak to obsloužit, víme, jak to zapnout, vypnout, jak si nastavit barvičky, jak udělat všechno. Pojďme zpátky do studia a probereme plusy a minusy tohodle zařízení. Arc Ohm Fush Nano Pod. První minusy. USB-Cčko, zbytečný. S micro USBčkem to mohlo být o kousek levnější. Hafo blikátek na dost slabou baterku. 550 mAh, fakt není úplně moc a osobně z těch málo mAh to radši využiju do vejpu, než do blikání. Ale hele dobrý, komu z vás se stalo, že večer nemůže najít klíče a posvítí si módem? Nikomu, ale stát se vám to může. Pokud se vám to stane, máte Arc Ohm Fush Nano. Pecka. Malý objem kartridže, na to jak je velká, 1,5 ml je fakt málo. Weak point na náusku, když s tím třísknu, je tam vysoce pravděpodobně, že ho zlomím. Nechci s tím třískat, nebudu s tím třískat, nebudu to lámat, ale prostě vidím, že to je kus plastu na kusu plastu. Zas nemusím vyndávat cartridge pro plnění, jo? Záleží jenom na vás. A obráceně, teďka plusy. Výborný podání chuti. Automatický i manuální spínání, jestliže zruším podtlakový spínač, pořád můžu spínat, takže paráda. Životnost o kousek delší než jenom u zařízení, které mají jen a pouze automatický spínač. Další plus, tvar stopéro. Je to takový, hele, tak když to udržím. Takový doutník, jo, to je doutník ve světě podů, je to prostě doutník, hele, Fidel Castro style a hadra, jo. K tomu mám vlastně teďka i správnou čepicu, že jo, Havana. Každopádně, jak bych to řekl, rozhodně to nebude must vape device. Je to takový doutníček, radši bych silnější baterku, než kopu blikátek. Moje celkové hodnocení, protože podává dobře chuť, lehko se plní, neprotíká, nedělá mi rošambo v tomhletom směru. Dám hodnocení 9 z 10. Jestli bych ho posadil třeba vedle Kalibornu a podobných podů, které mě fakt nadchly, které mě fakt pobavily. Chuťově, podáním vejpu a tak dále, ano. Velikostně je nižší, ale je mnohem širší a hlavně mnohem širší je kvůli blikátkům, takže ergonomie zero prostě. Jo. A to držení, jak u mechaniky, super, dobrý. A celkově, já mu fakt musím dát 9 z 10 bodů. Jo. Já bych si představoval, že ta cartridge bude větší a kvůli těm blikátkům tam bude malinko větší baterka, aspoň třeba 750. Každopádně, OK, hele, obráceně. Pobaví, to je základ. Chutná z něho dobře, nepřipaluje se mi. Ale pozor, při prvním plnění, tam dejte jenom trošku likvidu, nechte nasát vatu, nepotahujte, nechte ji prostě nasát, jenom malinko likvidu. A pak teprve potáhněte třeba po 5 minutách a pak naplňte naplno. A při tom prvním naplnění, než se ta hlava pořádně nasála, měla tendence mi malinko ne protýct, ale malinko srkat. Jo? Pozor na to. To bylo jediné, co jsem měl za problém s tou cartridge. Zbytek. Dobrý. Hele, takhle, já nemůžu kritizovat blikátka. Nemůžu. Nemůžu kritizovat blikátka, protože to, že blikátka nejsou můj styl, neznamená, že je to špatně. Jo? Když zůstanu u toho objektivního, každýho věc, co se týká blikátek. U mě malinko výtka k té cartridge, k tomu weak pointu, k tomu slabému bodu a k objemu. Proto 9 z 10, do must vape-u ho, u mýho must vape-u ho nedávám, protože bych to nevyměnil za Kaliborn. Jo, já osobně prostě, to už je subjektivní záležitost. Moc často nemám problém s najítím klíčové dírky pod mě.
Takže si nesvítím, jo. Zas v obráceně, ale všechno na něm funguje. Názor, samotný názor si musíte udělat vy sami. První věc, vaping je pouze pro dospělé. Druhá věc, vaping je pouze pro lidi, kteří chtějí přestat kouřit klasické cigarety. Třetí věc, vaping je otázka vkusu. Líbí, nelíbí. Nespolíhejte se na to, že vám někdo jiný řekne, že tohle je to pravý zařízení pro vás. Vy si vybíráte zařízení pro sebe. OK? Takže udělat si ten názor je ideální z několika videí, pokoukat se a říct si, to chci, to nechci. Nikdy, nikde se nespolíhejte na to, že někdo to vybere za vás. Pak budete spokojení vapeři. OK, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za koukání. Pokud máte nějaké dotazy, ptejte se dole v komentářích pod videem nebo přijďte za náma do skupin na VKčku a na Facebooku. A jak vždycky říkám, přeji vám pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. Pro toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte cigarety. A buďte v pohodě. Zatím čau.